pacienty nehodnotím, operují i teroristy, říká muž, který létá bez jakékoliv ochranky, zbraní či eskorty, často do válečných zón. Vlastní cenu za statečnost a občas brečí. Ebola nebo cholera jsou sice lokální a nelze hovořit o pandemii, ale v místech svého propuknutí způsobují apokalypsu, o které se nám ani nezdá, a s dnešní koronavirovou krizí je srovnávat nelze. Říká Tomáš Šebek, člen lékařů bez hranic, chirurg v pražské nemocnici na Františku. Já vás tady vítám, dobrý den honěři. Dobrý den. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus straví Barbora Tachecí. Osobnost plus. Vlivnil pane Šepku nějak koronavirus, ten plán letů lékařů bez hranic? No nepochybně, protože je to vlastně pro nás především, tím, myslím, jako zaměstnance nebo spolupracovník lékařů bez hranic logistický problém. A samozřejmě pak také ovlivnil ty sta tisíce pacientů, které po celém světě ošetřujeme. To znamená významně. No a vy jste sám měl někam letět a neletěl kvůli koronaviru, nebo jak je to? Já ne, já jsem od poslední mise v Jemenu 2019 doma a plánovanou misi jsem neměl, ale sledoval jsem třeba svého kamaráda Stanislava Havlíčka, lékárníka bývalého uh, prezidenta České lékárnické komory na jeho cestě do Jemenu a nebylo to jednoduché. Co se změnilo na cestě do Jemenu? No, nejen na cestě do jemu, ale je to právě ta logistika. Tím, že jsou otevírané, zavírané hranice, že není možné tak jednoduchým, nebo relativně jednoduchým způsobem, jako předtím, posouvat materiál zdravotnický, který potřebujeme, nebo případně třeba ty léky, které jsem cestou Stanty sledoval, tak to všechno vlastně významně ovlivnilo práci lékařů bez hranic. Ale stalo se to vlastně pro vás ten nejkrizovější scénář, že jste věděli, že někde ti lidé čekají na vaši pomoc a vy jste tam prostě nemohli Letě? Musím říct, že vlastně tak, jak ta organizace je zvyklá pracovat v různých podmínkách, tak i tyhle podmínky jsme zvládli, ale není to jednoduché. A hlavně, to jsem chtěl dodat v té předchozí větě, větě, váznou vlastně ty lidské zdroje. Špatně se vlastně na to místo dostávají ti mezinárodní spolupracovníci, kteří velmi často mají manažerské nebo koordinační vlastně funkce v těch projektech. Mm -hmm. A to je velký problém. Čili dneska ta tíha vedení těch projektů leží vlastně na těch místních lidech primárně. To znamená, že vaši lékaři se tam třeba dostanou, ale pak to musí organizovat lidé místní? No a nebo se tam třeba nedostanou a musíme to opravdu dělat na dálku. Možná se dneska Jak téma. na dálku? Uh, distanční přístup, telemedicína, jakékoliv spojení, v podstatě jakoby tu manažerskou práci můžete udělat na dálku, pokud na druhé straně máte kompetentní lidi. A to velmi často v těch projektech míváme. Celá organizace Lékařů bez hranic je vlastně postavená primárně na těch místních lidech. To jsou vlastně páteř uh, nás, těch mezinárodních spolupracovníků, je relativně málo. Nicméně přítomnost uh, nás na těch místech je v některých ohledech zásadní a, a je velmi teď obtížné prostě ta místa včas dosáhnout. Říká doktor Tomáš Šebek, který je dnešním hostem osobnosti, jak podle vás ovlivní ta pandémie, o níž tady nikdo neví, kde a jak skončí a s čím skončí, ale jak ovlivní podle vás svět do budoucna? A teď nemyslím jen lékařský, myslím obecně. No, kdybych se zamyslel, to bývá jako hrozný, když se chirurg zamyslí, ale kdybych na to se podíval z nějakého filozofického pohledu, byl bych strašně rád, aby ten jemný políček, který jsme teď dostali, jako ta civilizace, nebo ta část civilizace, která žije v té bublině, že všechno je v pořádku a nemůže se nás vlastně nic dotknout a žádné války neznáme a pandemie někde daleko nebo v nějakých seriálech, tak aby jsme si ten políček dobře uvědomili a počítali s tím, že do budoucna jsme prostě všichni jaksi na jedné kouli, na jedné Planetě a že když se něco stane na jednom konci, mělo by to zajímat i ten uh, druhý konec, a uh, že vlastně nežijeme v té. Uh, měli bychom se zbavit toho pocitu té domnělé bezpečnosti. To, to prostě neexistuje, jenom jsme si tak nějak na to zvykli a tohle byl takový jako malý pohlavek. Takže já doufám, že si z toho vezmeme to lepší, to znamená, že na sebe neužijeme boudu ve smyslu uh, uh, přísnějších opatření, ve smyslu uh, zásahu do nějakých uh, osobních uh, práv a tak dále, že. Spíš Spíš budeme schopni třeba tyhle věci řešit pomocí vědy, pomocí čísel, pomocí faktů, ty emoce, že by šly trošku jako stranou a spíš jsme se zabývali tím, jak to zase jako lidstvo posunout dál. A já věřím, že to zvládnem. Nakonec jsme tady strašně dlouho na té planetě. Ale proč říkáte, že když zamyslí se chirurg, bývá to strašné? Tohle je ještě docela optimistická verze, ne? No tak já jsem primárně nastavením optimista a na druhou stranu snad mám dostatečnou pokoru, abych věděl, že když se zamyslí chirurg nad otázkou, kterou by měl řešit epidemiolog, tak mu to úplně nepřísluší a neměl by se tak moc zase zamýšlet. Chirurg by měl dělat chirurgii, epidemiolog... A nemyslet. Tak vyplácí se občas se trošku zamyslet, ale my pracujeme hodně rukama. to byl pokus o vtip. Pane doktore, když jste řekl, že by svět posléze neměl jít tou cestou restrikcí a to, co se děje teď v Česku, jsou jenom další a další restrikce, jaký z toho máte pocit? No, já bych primárně chtěl říct, že to fakt není jednoduchý teď ty věci organizovat. Že třeba, jakkoliv nejsem fanouškem současné vlády, tak některá ta opatření, hlavně na začátku, kdy opravdu jako nikdo nic nevěděl, tak si myslím, že byla na místě. Teď bych byl rád, aby jsme se v té verzi 2.0 nebo v té druhé vlně, nebo jakkoliv to nazveme, chovali trošku racionálněji ve smyslu zapojovat do toho více know-how, to, co už jsme vlastně zjistili, očekávat v blízké budoucnosti vakcínu, snažit se vlastně vybalancovat nějakou střední cestou, to, aby jsme nešli úplně, za mě teda, pozor, zase chirurg se zamýšlí nad něčím, no, nad čím by přemýšlet neměl. Ale budeme mě, opakovat stále, že jste chirurg. Já bych, no. já bych byl rád, aby jsme nešli úplně třeba švédskou cestou a taky bych strašně rád, aby tady prostě byl nějaký totální lockdown. To znamená vybalancovat to tak, aby jsme měli vždycky možnost šlápnout na uh, tu brzdu nebo zatáhnout za tu záchranu brzdu a na druhou stranu se snažit jako žít co nejvolněji. Jasně, ale jak berete to, že v průběhu pandemie zástupci naší vlády mnohokrát opakovali, že už nepůjdou cestou plošných restrikcí a pak hle, máme tu plošné restrikce. Slibem nezarmoutíš. Myslím, že v politice to platí docela dobře. Takže, ale jak říkám, já se vlastně nechci vysmívat úplně. Nechtěl bych být na jejich straně nebo na straně vládních představitelů. Moc bych si přál, by prostě v, jak si naši nejvyšší představitelé hodně naslouchali těm odborníkům. Když prostě třeba vnímám, dejme tomu, odchod docenta Maďara, je mi to líto. Myslím si, že to byl prostě člověk na svém místě, jakkoliv stál vlastně za některými těmi restriktivními opatřeními, ale pak hlavně rozvolňoval tu karanténu. Ale on hlavně nestál za tím restriktivním opatřením, kterému bylo potom předhazováno, pane ano, Dobbyšem, Jestli to, jsem to dobře pochopil. Přesně tak, já můžu říct maximálně, jestli jsem to dobře pochopil, protože jsem u toho nebyl a měl jsem to jenom zprostředkovaně. Ale moc bych si přál, aby prostě odborníci tohoto typu, jak si byli vyslyšeni a podle jejich doporučení jsme se řídili a pak věřím, že to všechno dobře dopadne. Říká doktor Tomáš Šebek, člen Lékařů bez hranic, který je mým dnešním hostem. Kolik vlastně covidových pacientů jste měli u vás v nemocnici na Františku? Spočítali bychom je na prstech dvou dlaní. To znamená, bylo to myslím 7 nebo 8 pacientů celkově. Celý ten coves, ta koronavirová expektační služba, ta zkrátka u nás v nemocnici na Františku byla výpomoc jednomu domovu pro seniory na území Pražského. Pražské, území Prahy a vlastně během třech, čtyřech týdnů jsme zase tu jednotku rozpustili, protože nebyl důvod dál ji udržovat. Takže jinak COVID, vůbec jste se s tou nemocí a věrem tam nějak nezabývali nebo jak? No nezabývali z pohledu, že bychom byli specializované pracoviště nebo že bychom u nás vlastně na oddělení anestezie a resuscitace přijímali pacienty s těžkými projevy té nemoci. Nicméně v naší každodenní praxi se s těmi pacienty pravděpodobně Setkáváme každý pacient, který vstoupí na půdu nemocnice na Františku, musí podepsat souhlas, že je pravděpodobně COVID negativní, v případě, že máme podezření testujeme, a v nedávné minulosti opakovaně se vlastně naši zaměstnanci, lékaři zdravotní sestry s koronavirovou infekcí setkali. Ale to mi přijde zvlášť pikantní ten podpis, že pravděpodobně COVID nemají. V okamžiku, kdy velká obří část, až se dá říct, všech nosi nositelů těch virů nebo nosičů viru tak je to správně je bezpříznaková, že? Z pragmatického hlediska je to vstupenka našich pacientů k nám do nemocnice. Takže vlastně já to beru jako takový to nejmenší zložení, kde podepíšete papír. Je to, na každou, je to na zodpovědnost každého z těch pacientů a zároveň samozřejmě zodpovědnost přijímajícího lékaře. Ale tak, jak se celé to zdravotnictví obecně celá země zastavila na jaře, tak my teď máme obrovský jakoby, přetlak lidí, kteří potřebují naší péči, protože se předtím báli dosáhnout zdravotnictví. Já tomu rozumím, ale když nějaký ten test, ukáže, že ten člověk, který by se u vás chtěl léčit, je nositelem viru, tak ho pošlete kam? No tak je samozřejmě testován, jde do karantény, pokud měl plánovaný výkon, co se týče třeba chirurgie, ne, tak v případě, je. Z... že je nemocný. Zrušený. Ne? V případě, že je nemocný, tak u nás v nemocnici na Františku mu ten servis poskytnout nemůžeme a pak je na území Prahy několik jakoby, různých stupňů od té ambulantní až po vysoce specializovanou péči, například nemocnice na Bulovce, kde může takový pacient prostě být uh, prozumím, adekvátně léčen. Rozumím, ale sám se naznačil, pane doktore, že uh, někdy těžko poznat mají lékaři u vás v nemocnici. Obecně obavy z toho viru chrání se sami před ním nebo testují se častěji nebo testují se vůbec, co vy? No, my se testujeme v momentě, kdy se skutečně s pacientem prokázanou infekcí COVID-19 setkáme a pak na zdravotníky platí takový speciální režim trošku jiný než na zbytek populace, abychom právě mohli vykonávat vlastně naše povolání dál a nebyla tam příliš velká mezera v tom, že bychom na celé oddělení byli uvrhnuti do karantény, tak ne dneska už na to existuje prostě takový předpis ministerstva zdravotnictví, kdy jsme schopni vlastně se nějakým způsobem jak si v těch službách vykrýt, tak abychom neohrozili sami sebe, neohrozili naše pacienty a přesto mohli pokračovat ve výkonu práce. Říká Tomáš Šebek, já musím posluchačům prozradit, že když jste usedl, za náš stůl v improvizovaném trochu studiu. A já jsem vám chtěla vydezinfikovat a mikrofon, což se mi nakonec přes váš odpor podařilo, a i stůl vydezinfikovat. A vy jste říkal, prosím vás, já už jsem Prošel jinými věcmi. Znamená to, že vy už máte nad celou touhle koronavirovou a na bází trochu nadhled? Nebo že už jste poznal tolik věcí, že během svých cest po Súdánu, po Haiti a tak dále, všechny ty eboli, že vlastně koronavirus vás nechává v klidu? No já si myslím, že je to spíš naopak moje pokora, že si myslím, že ta dezinfekce, kterou jsme tady prováděli, a dělá jste to báječně. Tak <laughs> si myslím, že v zásadě s tím, čím se já pravděpodobně každý den potkávám, ať už s pacienty na chirurgii nebo na endoskopích, tak, tak si myslím, že pragmaticky jsem, bych si nemyslel, že mi tohle pomůže ten mikrofon vyrezinfikovat, to není prča. <laughs> to by se to muselo celý asi pořádně Jasně. vymáchat a tak, takže to nebylo jako neúcta nebo bagatelizování a rozhodně nemůžu říct, že bych chtěl něco srovnávat. Ebolu jsem vlastně viděl jenom Zprostředkovaně choleru jsem viděl, to je dramatický, nicméně úplně jiný typ infekce, než je koronavirus, ale je to to, o čem jsem vlastně mluvil na začátku, že teď jsme dostali takový jako vlastně přátelský políček od té planety, která se tak trošku nějak naštvala, ale neposlala nám sem ebolu. Kdybychom tady řešili ebolu, tak to by bylo mnohem, mnohem dramatičtější. Vy jste řekl, já doufám, že někde tady ve svých podkladech ten výrok najdu, protože se mi líbí. Nyní je potřeba vrátit se k každodenním povinnostem každého jednoho z nás a tu vlnu entuziasmu, solidarity a ohleduplnosti plnosti nasměrovat ke kultivaci celé společnosti. Máte pocit, že naše společnost potřebuje kultivovat hodně? Mám intenzivní pocit tohohle duchu a když bych se měl doplnit, tak si myslím, že to je primárně otázka, jak si sjednocení že vlastně mě teď strašně vadí, jak ve veřejném prostoru, v osobním životě a tak dále, pořád vlastně jakoby kdokoliv, s kým se bavím, velká většina. A vidíte, a teď to rozděluji i já, jsem chtěl říct, že rozděluje, označuje ty a oni, tak to jsem nechtěl. Chtěl jsem říct, že by bylo hrozně fajn, kdyby jsme jako chviličku byli a k tomu vlastně ta, ten začátek té pandemie koronaviru vedl, že najednou všichni jak si stáli při sobě, bez ohledu na náboženství, politickou orientaci, pracovní zařízení, chuť. <laughs> prostě všichni najednou jakoby táhli za jeden pro vás a, a to je přesně ta vlna entuziasmu a solidarity, kterou bych si strašně přál, aby jsme aspoň jako zažehli v té společnosti. Jestli ale máte pocit, že ve vedení této země jsou lidé, který tí, kteří tímto směrem jdou? No, víte co, jako lékaři bez hranic, mě nepřísluší hodnotit politické uh, události v České republice a globálně, protože jedno s druhým se jaksi si uh, ne, ne, nestýká z genetického kódu lékařů bez hranic, já bych se k politice vyjadřovat neměl. Myslím si, že to je bychom... snadný únik tohle. No, není to úplně tak únik, samozřejmě může to vypadat jako alibismus, ale potr... protože po... bych chtěl ještě pokračovat dál v řadách lékařů bez hranic, tak bych si rád tenhle distanc jaksi udržel. Ale pokud se bavíme o společnost. A vyloučíme teď politiku a představitele, tak si myslím, že i na těch nejvyšších úrovních bychom se mohli chovat v zásadě mnohem lépe. Stačí vám to takhle? Já myslím, že jste řekl dost, pane doktore. Týdnu jste řekl, že je nemyslitelné, abychom se vraceli do doby, kdy zdravotní péče nebyla tak široce dostupná jako dnes. A vy máte pocit, nebo měl jste někdy v průběhu té pandemie dojem, že náznaky takového návratu? k méně kvalitní zdravotní péči. Opravdu existují? Ani jsem nemyslel, kvalitu zdravotní péče, protože tu považuji v České republice za jednu z nejvyšších v Evropě a nejsem tím určitě, nebo nemyslím si to sám, ale byla to právě ta dostupnost, ta otázka té dostupnosti. Myslím si, že opravdu ta medicína se zastavila až příliš a že vlastně než si na to, a to bych nechtěl nikomu vyčítat z kolegu, než si na to všichni vlastně zvykli, tak to samozřejmě chviličku trvalo. Já, když si vzpomenu na své první dny s cholerou v 2010 na Haiti, tak to samozřejmě za mě byla taky určitá míra paniky a, a neznámého a potřeboval jsem to poznat. A tak a tak dále. Ale myslím, že teď vlastně jsme vybaveni už docela dobře těmi vědomostmi, tím know-how, a doufám, že nic takového, jako nedostupnost péče, ať už té primární, a nebo potom v těch specializovaných m, pracovištích, nemocnicích, že nebude nějaký, nějaký způsobem narušena. Jasně, čili to bylo takové spíš varování. To bylo varování a zároveň takový impuls. Já jsem celoživotní fanda technologií. Mně prostě distanční přístup v medicíně, k lékařské péči v medicíně připadá prostě logický. Navíc už je prostě jako prověřený kolem nás těch zemích. A já jsem chviličku nabil dojmu, že se vracíme do středověku k tužce a papíru. Zatímco právě v téhle době bychom vlastně ideálně mohli takovou věc bezvadně využít a ku prospěchu jak lékařů, tak pacientů. Vy jste dělal telemedicínu už pár let zpátky. Říkám to dobře. No já si myslím, že vzdáleným přístupem k lékaři se zabývám tak někdy od roku 1999. <laughs> ale v podstatě aniž pro boha bych chtěla nějak být nadšená z koronaviru, to nemůže být nikdo, ale ten koronavirus přece medicíně výrazně nahrál. Je to tak? No, připadalo by nám to tak, ale uh, bylo zvláštní, že v některých situacích byl opak pravdou, že mi přišlo, že najednou jako i zejména odborná veřejnost vlastně jako zvedá zbytečně varovný prst, jako by se tomu bránila, jako kdyby někdo říkal, že zdálný přístup k lékaři je náhrada fyzického kontaktu s lékařem, ale mezi tím v žádném případě není rovnítko, to je vlastně jenom takový jaksi logistický pomocník, aby se ten pacient k lékaři k sobě vlastně mohli přiblížit na co nejbezpečnější vzdálenost vzdáleně, bez toho fyzického kontaktu a teprve po určité analýze toho problému, který ten pacient má, mohlo dojít k tomu kontaktu, a nebo ne. No a tohle by se aby si mohl řídit vlastně ten zdravotník i ten pacient. k tomu Ježi. ta telemedicína, ten zdáný přístup je. Ale právě jsem se chtěla zeptat, jak chirurg pracuje na dálku s pacientem. No, eh, zní to zvláštně, tak operovat jako na dálku to ještě chvilku bude trvat, ale myslím si, že já budu možná jedna z posledních generací chirurgů, pak už se budete na ně chodit koukat někam do skanzenu, protože myslím si, že chirurgie, s těmi technologiemi, které máme před sebou, tak. Tak opravdu jako ta klasická nůž v ruce operační sál ta možná bude jako čím dál tím méně patrné. Ale chtěl jsem říct, to, to bych tady byl moc velký futurolog, ale chtěl jsem říct, že i ten chirurg vlastně dneska může pomocí těch technologických nástrojů odpracovat poměrně dlouhou část toho procesu, minimálně toho diagnostického. Prostě pacient může vlastně k tomu chirurgovi přijít před vyšetřeným, mít laboratorní vyšetření, mít ultrazvuk a tak dále. Pak je potřeba, aby opravdu ten chirurg na něm šáhl, protože zrovna ta chirurgie je. Čili veškerá... Kontakty. příprava na operaci vlastně může proběhnout nadál? Dá se říct, že část z toho minimálně řízení toho procesu, koho navštívit, kdy ho navštívit, za jakých okolností. Jo, před, každým, před každou operací je potřeba předoperační vyšetření praktického lékaře. Proč by měl pan Novák jít k panu Vonáskovi, panu doktorovi Vonáskovi prostě v 11.00, když pan doktor Vonásek v 11.00 má narvanou čekárnu prostě infekčníma pacientama. Tak hmm. tam přijde v 15.00, no aby se mohli pohodlně domluvit a pan doktor Vonásek nezvedal celý den telefony, tak se to dá vyřešit na Pozadí na základě nějaké technologie. Říká Tomáš Šebek, chirurg a člen Lékařů bez hranic. Mimochodem, kolik svých vlastních pacientů vy tímhle způsobem průběžně obhospodařujete? na dálku, no, myslím. Ke mně vlastně už se nedostanete jinak, než <laughs> pomocí technologie, <laughs> ale je pro mě už ne překvapivý dnes. Na začátku bylo, že to vlastně zvládá napříč populací kde kdo. Od těch nejmladších, kteří dneska už na těch sítích jak si vlastně žijou, nejspíš, ale až po seniory, kteří s tím vlastně taky nemají problém. Prostě představa, že dneska senior neumí ovládat chytrý telefony, nesmysl, který nevím, z čeho vychází, to, je právě ty emoce a fakta, <laughs> hrušky, e, tak to není a prostě ke mně se dneska dostane, jak jsem říkal, 100% pacientů tímhle způsobem. Pro mě to znamená obrovskou úlevu v organizaci e, toho času s pacienty. Pro moje pacienty to znamená luxus v tom, že vlastně chodí na předem objednané časy. A navíc já jsem schopný s nimi komunikovat v průběhu, kdy se nevidíme pomocí třeba v sociálních sítí e, velmi efektivně, kdy oni mají doplňující otázky. Já na ně odpovídám, když se mi to hodí to znamená, stojím na zastávce tramvaje, nemám co dělat, tak se prostě odevřu tu sociální síť a odpovím dvou pacientům. Děláme i vizity na dálku. Prostě je možné, když nejste v nemocnici fyzicky a víte, že tam máte předchozí den operovaného pacienta, tak položíte slušnou otázku, jak se vám dneska daří. Ta informační hodnota samozřejmě pozbývá, jak si to, že bych na toho pacienta sáhl. Ale už jenom to, jak mi ten člověk reaguje, tak mi dává nějakou informaci, podle které se nějak můžu zařídit. Je to velmi obecně řečeno, ale je to za mě velmi Efektivní. Ale jen mi řekněte, když komunikujete i po sociálních sítích se svými pacienty, po sítích, na kterých jsou zvyklí komunikovat úplně jiné věci a s jinými lidmi, nepřehodí se v jejich mysli ta výhybka k vám, jako to není lékař, to je kámoš? Víte, jak to myslíme? No a já doufám, že jo mě vlastně jako tenhle ten přístup pacientů baví. Já jim vždycky říkám, podívejte se, teď jsem to říkal do nějakého do, do média, zapomněl jsem Pani Vomáčko, a když se na vás usmívám, ještě to neznamená, že jsem dobrý chirurg. <laughs> a naopak, já si nemyslím, že bych musel vystupovat autoritativně ke svým pacientům. Já myslím, že prostě kdokoliv přijde k nám do čekárny, do nemocnice nebo do jakýkoliv nemocnice, už je dostatečně vystresovaný na to, abych se nad ním ještě vytahoval, že se budu jako sterilizovat do role doktora, oblíkat si bílej plášť a tak dále. Ne, vůbec já ne. Vlastně já jsem, chci... Pardon, já jsem měla na mysli to, jestliže prostě vaši Pacouši, jak se hezky mm -hmm. česky říká, jsou s vámi zvyklí používat ke komunikaci sítě sociální tak jestli vás vlastně nezahlcují jinými než zdravotnickými věcmi. To ne, já mám ten profil vlastně, kterým to obozpadařu, nastavený výhradně vlastně na řešení medicínských otázek. Čili oni jsou všichni mý pacienti a i ta veřejnost, která ke mně přichází pro radu disciplinovaní v tom, že prostě se mnou opravdu řeší jenom zdravotní problémy. Říká Tomáš Šebek, můj dnešní host, mě by zajímalo, jestli od té koronavirové krize čekáte alespoň v tuto chvíli, když jste zatím nebyl ze začátku úplně nadšen, v tuto chvíli, že prostě tu telemedicínu čeká nějaký obrovský boom nebo něco se začne dít. No ono už to začalo i v České republice. My tady vlastně obsluhujeme dneska, je nás asi 300 lékařů různých specializací od těch praktických až po specialisty, kteří na tom dneska už velkém stroji u lékaře.cz pracují. My máme obrovskou poptávku ze strany pacientů. Oni opravdu jako by chtějí využít tu alternativu toho dřepění 4 hodiny v čekárně, aby si vyzvedli recept, žádanku, aby si s lékařem popovídali 60 vteřin. Tak ten zájem té veřejnosti v České republice, na Slovensku potažmo, protože beru Československo jako v podstatě jednu zemi minimálně z pohledu toho distančního přístupu, my obsluhujeme i slovenskou populaci, tak a ta vlastně reprezentuje celoevropský trend nebo celosvětový trend. No a teď ještě je potřeba prostě přesvědčit argumentací jasnou na základě faktů asi tu odbornou veřejnost, kde musíme říct, je to bezpečné, je to legální, připravují se nějaké zákonné normy na podzim, doufám, že budou ve prospěch telemedicíny. A tohle všechno by si mohlo sednout tak, že když bude někdo dobrovolně chtít na konci roku nebo v průběhu podzimu vlastně tu telemedicínu i od nás využít a existuje celá řada dalších subjektů, no tak bude mít jistotu, že to je bezpečné, že to je efektivní. Ale řekněte mi, jak se k tomu staví pojišťovny Pojišťovny se s tomu staví velmi pozitivně. Je samozřejmě otázka toho, co bude nebo nebude a jak to bude hrazené z prostředků veřejného zdravotního pojištění, ale obecně mi připadá, že pojišťovny dneska tomu trendu té vzdálené péče fandí a že vlastně jako by chtějí být spolu s námi těmi pionýry, kteří si to aspoň otestují, budou mít nějaká čísla a na základě těch čísel se budou dál rozhodovat. Čili my třeba dneska spolupracujeme už se dvěmi pojišťovnami třetí na cestě a myslíme si, že to je prostě správný trend že když pojišťovna tomu jako spolu udává to tempo, tak se to povede. A vy vidíte vlastně větší brzdu v tuto chvíli v lékařích než v pacientech, je to tak? Pochopila jsem to dobře. Já bych nechtěl nikdy říct brzdu, já uh, si vážím vlastně obou dvou uh, částí toho publika. My je potřebujeme jak pacienty, tak lékaře, protože bez jednoho druhého ten zdálený přístup fungovat nebude. Uh, rozumím i tomu, že jako lékaři pracujeme s tou takzvaně evidence-based medicína, že je potřeba prostě všechno validovat dopředu, ale na druhou stranu si myslím, že mnoho věcí už bylo odpracováno před námi a že stačí se podívat na zahraniční modely, jenom to akceptovat, vyzkoušet. A jak jsem říkal, z naší strany je to zcela dobrovolné. My jsme vlastně lékařům byli, my jsme byli první, kteří po x letech, možná 20 let, přinesli něco, co bylo dobrovolné, co nebyla by žádná direktiva. A výsledek uh, je ten. No, výsledek je ten, že k tomu je prostě určitá skepse, ale myslím si, že to je otázka jenom debat. Nečekali jsme, že ty debaty budou tak intenzivní, ale věřím, že se to potom nakonec podaří. Během léta se to všechno uklidnilo. Vrátili jsme se zpátky do racionální roviny, začali jsme debatovat ta fakta, která podle mě by měly každého zajímat. A já si myslím, že na, konci, na, na, na druhou stranu my dokonce jako i teď registrujeme zvýšený počet lékařů. Zatím jsou to jednotky, desítky, čekali jsme více, ale mě se na lékařích vlastně vlastně líbí, že jsou tak trošku a priori skeptičtí, ale na druhou stranu si nenechají nic nakecat. Že každý jeden je vlastně individuum a má svou hlavu a na to my sázíme. Říká Tomáš Šebek, člen lékařů bez hranic a taky chirurg v pražské nemocnici na Františku. Muž, který toho má sice hodně za sebou, myslím profesionálně, profesionálně řadu úspěchů, ale je Neuvěřitelně skromný. Poslední otázka. Vy jste říkal, že vám bylo hodně nepříjemné, když ti lidé tleskali těm lékařům a veřejně je obdivovali. Už jste si na to zvykl? No, no, se to naštěstí vrací do normálních kolejí. <laughs> Já jsem vždycky třeba i v knížkách psával, že si strašně vážím toho, když pacient na konci celého toho procesu poděkuje. Že řekne prostě díky. To je vlastně pro mě osobně to nejvíc, co můžu jako v té profesi získat jako odměnu, nebo to je takový feedback. Ale na druhou stranu by opravdu bylo nepříjemné, že se zvedla tak přílišná vlna solidarity, přitom to je naše práce. To, co děláme, medicína je naše práce. Tomáš Šebek. Děkuji, že jste přišel. Díky a naslyšenou. Naslyšenou. Od mikrofonu zdraví Barbora Tachecí.